odpočinutý? Čekalo mi to, aha. Amen, Scarlett, amen. Amen. Čerpěte sabore čabore, amen. Měk jak dva, raz, dva, tři. To slabo než čabore, ale také vzorové drbiskyně. Měk jak dva, raz, dva, tři. Amen. Aleluja, amen. A kde nám umůrša? Raz, dva, tři. Amen. A čabore, ale sýklu nedadem dal. A kde nám peňa? Raz, dva, tři. Amen. No, myšte. Aleluja. Myšte na prebyšení, ale můžem mu dát. Jo, ne. Na patrinu bez. OK, tak jedno čas je na mě parlamente a to je chvála a uctěvaně. Naozaj, naš celý život má být uctěvaně a chválit Boha. Jméno, které ty sundil o chváli, o gida, jméno tu ty sundil sar giliabe, spášu chábe, sar pratines, furt jméno jste, furt, co které je, jméno jste kanály, kde ale spášové. Dělesovské, aspoň byli jste na bystere, já. Pedro Biblia, že pripomeňte si, pripomeňme si, katera mi nedá zhodal. Takže ale já, že také furt kýdavé a chválené, ale jde v les, určitě na bystere. Určitě na bystere a katera to dělá za mě. Amen. A za živě jsme páčal, že odel mě k nás končím dělá, ale má pro nás ještě furt vare se odláčil. Amen. Aleluja. Ale předtím se vzděhá druhý den, kam má za živě, alebo kam nemá zbýt, tě oslavit, ale jde v les a má radši vypná. A máru džimpel jmenuje Marte Avala, teď živěl Avala Andro Svetlo. A Andro Svetlo te píraz určitě odr bezode zjavinel, odr bezode te oslavinel. Takže mám nemaz běh svědectvo, dvě svědectvo, tři svědectvo, až dá svědectvo, až dá svědectvo. Ale díká, keď si sáve bare svědectva, ale dá díká, keď si žena šajpen. A manga v tom jen. Měl na svědectvo kaj čeče zotr bez oslavy. Na ono už. Amen. Když nemá jste vyčinila, aby vám reka zandalo Bradford, kde by jim reko kam on dependol das a da žive. Čili Bradford, Peterboro, sorry. A dalo Peterboro, kdy nemá zbyt tam, kde jim reko. Aleluja, Mane, pojď. Co jsi prožíval, jak jsi zbíral? Velice krásný, ale chtěl bych vám říci, jak mě našel Pán. Tohle to je důležité pro mě. Přijeli jsme, já si myslím, že všichni, každý z nás jsme přijeli do Anglie kvůli jedné věci. Za lepším životem, kvůli penězům. My jsme se měli dobře. No i tak já, i ty já jsem takhle přijel. No ale ty peníze, co jsem bral, pod mi to bylo málo. Tak jsem dělal ještě jiné věci. Dělal jsem podvody a snažil jsem se přicházet k penězům ještě jinými cestami. Jinak tohle to je můj švára Lojzám, on už křesťan, chodil, všechno dělal. My jsme se znali už z domova, ještě když ani mi švagr nebyl, takže jsem ho znal trošku líp. No a teď, jak začal být křesťanem, stal se pro mě bláznem. Ale to doslova. Málo jsem se s tím bavil už prostě úplně, jako říkám, on se úplně zbláznil, ten kuka, to haleluja, tam se zbláznili cigáni. No a já jsem si dělal svoji cestičku. Dělal jsem si svoje podvůdky, tak aby jsem se měl já dobře. A jednoho dne, Lojzarka, pojď s náma do kostela tohle, nevím, co bylo, šel jsem. A teď jsem tam viděl, jak tam brečej lidi. Jak tam už svou. Já jsem si říkal, čau, nebo oni potřebují doktora. Oni jsou všechno vystresovaný lidi. No vyšel jsem ven z toho úplně vydepresovaný. Že co jim je? Co se jim děje? Co jim je? Kam, no, tak tam jsem byl poprvé a na poslední životě už tam nebudu. A nechodil jsem. No moje žena potom postupem časem chodila taky. Já jsem se jí smál, ale ještě dobře bylo, že se mi nezakalovala, tam chodila. Ona se stále modlila, aby já chodil. No a já jsem si dělal svoje cestičky a jednoho dne jsem prohrál na automatech peníze, o kterých moje žena věděla. Říkám, no a je to v čudu, teď ona to bude vědět, musím rychle něco udělat.
A měl jsem ještě jednoho kamaráda a měli jsme černochy a dělali jsme šeky. Rychle napiš mi šek na moje jméno, já musím rychle do Manišopu vybrat peníze, bo žena mě zabije. A tak napsal, udělal, Marku, fakt to chceš na sebe, jo, chci to na sebe, já potřebuji hnutně prachy. Tak jo, tak to udělal, jdu do Manišopu, že si to vybrat 980 liber. A Gáče mi říká, no, není tady paní vedoucí, já ten šek tady nechám, ale přijde si ráno pro peníze. Ano, to mi nesedělo, ale prostě jsem byl hladový. Říkám, tak jo, normálně bych to vzal a odešel. Už bych se tam nevracel, ale prostě tak mělo být. Jdu domů, ráno stanu, oblíknu se, že já si jdu pro 1000 korun, pro 1000 liber. Přijdu do money shopu, ta velká, stopnu si do fronty a najednou se otevřou dveře a dva policajti vevnitř. A úplně mě zalil pot a říkám, tak to oni jsou tady kvůli mě, to je 100%. A ta paní, co tam dělala u toho okýnka, ukázala na mě. Říkám, no a jsem tam. Ten mě chytli, půjta ke zdi, kde si vzal ten šek z práce a furt svoje, a furt svoje. No vzali mě do auta, odvezli mě. Jak se říká, chytli mě příčinou, tam nebylo co mluvit. Že nějak se z toho vymotat nešlo. Moje jméno, tam mě chytli. No a zavřeli mě. Teď mi zavřeli do toho katru, nebo co to, ty místnosti a teď... modro-bílý kapličky na zemi i na zdi. A mi z toho bylo hrozně špatně už. Kam jsem se to dostal? Co tady budu dělat? A z ničeho nic, prostě modlil jsem se. Ono někdy, když nám je těžko, tak víme, kam máme volat. A začal jsem se modlit. Tam byla takhle malinká místnost. Jaký ten kapelní kobereček, tady ta toska. No, tak chodím furt dokola a modlím se. A modlitba zněla asi tímto způsobem, na to řeknu zkráceně. Bože, zachraň mě z tady ty situace. Jestli chceš, abych chodil tam, kam chodí Lojza, to haleluja, budu tam chodit. Ale jenom mě dostan tady z té situace. A takhle, abych mal nelhal, dobrých 4 až 6 hodin v kuse jsem se modlil. Ale hodně, že normálně, když mě otevřeli ty dveře na mysle, jak kdybych kopal 12 hodin, tak unavený jsem byl. Přišel vyšetřovatelka, ženská, Angličanka. Posadili mě, teď na mě ukázali, to všechno má, je to, tamto. A teď ona si stoupla, takhle u futer, za mnou, jako, jak sedím, ona stojí za mnou. A tady Marku se otočím, postavím se. A ona mi říká, a takhle na mě dělá. To bylo naposled, že děláš takovýhle věci a s takovýma lidma se nestýkej. Dneska vím to, jak kdyby Bůh na mě takhle dělal. To bylo naposled. Ale nože, jak já jsem se modlil, se mnou se něco dělal, já jsem nevěděl, co to je. Přijdu domů, večer, a žena, no, ta se si pocourat, začala řvát na mě. A říkám, ne, já jsem byl zavřen, on mi nevěřil, furt řve. Říkám, na, tady máš papír, byl jsem na policii zavřený. Tak přestala, co se stalo, co? Říkám, nic dobrý, už je to vyřešený, ale dítě se mnou se něco děje, já nevím, co to je, já jsem se modlil a já se nemůžu dočkat, až půjdu do toho kostela. Co to je? Já nevím, co mi je. A ona to se mnou vůbec neřešila, ona furt policajti řešila. Mě to absolutně nezajímalo. Ale nejlepší bylo na tom, že oni mě vlastně pustili, ale já jsem neměl soud. Já jsem neměl nic. Vůbec nic z toho nebylo a není. V ten moment jsem to tak nějak nebral, ale dneska už vím, to je, jako, to je jenom Boží moc, to to může dokázat. Přijdu domů a říkám to tohle všechno a to bylo v týdnu. Nevím přesně, úterý, středa, neděli byl sbor. A nemůžu se o neděle. Žena se oblíkla s dětma, že jde. Já kde mám věci, dělej, kde mi věci a to taky. Ty jdeš taky, to co se stalo? Kam jdu, se oblíkl a tu. A tam byly dvoje dveře, jako tady třeba. Jedny dveře a pak byly druhý a byl si vevnitř. A jenom co jsem se dotkl těch prvních dveří a otevřel jsem je, tak velký průvod na mě, Duch Svatý. Velký průvod. Vešel jsem dovnitř, spadl jsem na kolena a začal jsem brečet. Začal jsem pocitovat, jaký jsem nedokonalý, jaký jsem špinavý člověk. Už najednou ty lidi pro mě nebyli blázni. Už to pro mě nebylo. Ale
začal jsem to všecko vnímat. A díky Bohu za to, že mě našel, že mě vyndal z tmy a dal mě na světlo. Dal mě tam na to místo, kde jsem. Díky Pánu za to. Amen. Amen. Děkujeme pěkně, Marek. Haleluja. Amen. Každý z nás má takéto alebo podobné svědectvo, které Boh chce, aby jsme ho hovorili, lebo Boh sa cez to chce oslavit. Boh chce, aby věděli ľudia, čo Boh robí, čo Boh koná. Ak to nebudeme rozprávať, Boh sa v tom musí. Takže dám ešte priestor někomu, kto má svedectvo, nech príde a povie. Ja by som chcel zavolať, chceš taký? Stupni si to žady. No pojď, brach, no pojď už. Sorry, sorry. Sláva Pánu, jmenuji se Lojza, mě zná a jsem rád, že jsem mohl přijít znova domů po druhý, nebo je to můj domov, amen. Haleluja. Můj otec se oslavil v mojím životě hrozně moc. A já jsem se naučil jednu věc, využívat každou příležitost, kde bych mohl bačit trošku oslavit našeho Pána. Nebudu tady mluvit dlouho, ale využiju tuto příležitost proto, abych poděkoval mojemu Pánu, protože mám za co mu děkovat stále. Děkuju mu za vás. Děkuju mu, že jsem poznal pastora Marka. Děkuju mu, že jsem poznal hrozně moc krásných a dobrých lidí. Děkuju mu za moje děti, děkuju mu za moji ženu. Děkuju mu za pastora mojeho, děkuju za církev PICC. Děkuju mu za můj život, který mi obnovuje. Děkuju mu z tohoto místa za všechno. Neboť můj život byl stejně zatracený. A děkuju, že mi dal tu náděj, že mi dal budoucnost, že mi dal to, že vím dneska, co bude. Že jednou se sejdeme všichni společně na jednom místě a budeme všichni společně sedět u jednoho stolu a hodovat tam s naším Pánem Ježíšem Kristem. Bůh vám žehnej. Bůh ti žehnej do tvojí rodiny a poženíme. Já bych som teda chcel zavolat Jeky Prales, ovadáme na Šivinov, sám prezdel. Já zažel si vidím, kdo to je. Milan Andolo Bolton. Keď sa s nami môže podeliť si, keď sa práva prirezané, nemá je čas, aby si sa predstavil. Poď, bratu, poď. Potlesk. Haleluja, je to král Lalo Mňaha Kamene Ježiš a ktoré to tu mene plná of. Deset roků ve sboru, Halleluja. Ale bydlím tady v Boutnu, těch 9 roků. No a není tam sbor romský. Je tam anglicky, ale jednu nerozumíme, tak to není dobré. No, tak jsem si našel přes YouTube tady Marka. Halleluja. No a jezdím to druhý týden. Po někdy doby mají sobotu, někdy mi to nevychází. A jsem rád, že chodím tady. A je s rodinou. Haleluja! A požadíme. Teraz tě už pozná celá církev, takže... OK, ještě jedno, alebo dve možno svedectva. Já bych chcel som zavolať moju dceru Barborku. Are you ready? No poď, poď. Ten sen, čo si mala, to není pre teba, to je pre církev. Tak poď. Poď. Oj, návraz do kurky anglodové těneže na pelna, ale já jsem si na to počkal. Dobré. A vnímavá pozorná, lebo možno Marisol odehla zjavíme. Ja
Navík slova vázali sa tete videnie mám sa sobstvene vysimen a vreter. Baj nás sú no, ale nechodnemek. Aj sa židové, co zna nekľomali mi rodil, ben sa roda. Nekľom sa, jak vare sa vám manúš, ale o Davidini sa zigen mocno manúš sa te bolo kýko za moso. A pedla spali gen pári budova. No a sa rýmar sa skýho koniec a vľa bažneste obek a pendeleske. Vidíš, že kde tkávry, bude jaká na keperia a v kerpeka mande varesu. No, pali turede na chalbovo, ten na tebo do soda a mě premande dar. Ten na vtejna da tu dar, mě vola da mengi kvar a te a chalbova. A pala da dikšom, pali a jen mek vnimi, jen, jen židoni za da dikavas. Nikto kinkali chmela sa rovla spo nebos, ano, kruhlo, a to lodych má na pevna zavdy, sa tele pevneskre manušta a kutale stojte. A pevna zbal celosť do spele, a bažu dašme vás vlasu srpene, ale manuše je nebyčade, ojte zvadzene meni pen, tele men hetka na lodo a ojte tele na opokoj. A pani zdykne sa rávo párni chmara balva ja a ide z peske, peske gera het a prepúvať pani piča, to napáča nás len ľudské bengé skrikova o trapine nás ľudské. Pala tašundil sa penom godov, imar dosa zdivies, imar avo lerad prepúj. A penom nás odol, imar avo lo divies, kan avo Ježiš prepúj. Penom naoj, ale imar rade, da živ. Ojte penom sa prúť den gada, penom delma džane sa vysom, ima odžal, fa penom na džana vtova kero. A v kodom mám je peniaz zmetnú tá varesu. A v kešeniu sa rodom mám je tohla. A no môj prečiť varesu, i keď aj so príjemno, normálne ešte na ložinu dalo ten lestar. A dajem sa, ja na môj otov, no im mám blízko a te. Ale kera mňa to lesko, si kávam mám je oj bez peplán. Amen. Nás raz. Me pačal, že ja dođive zodol kamo teba vimeo anglo da sa abo tele le manuše. Zvlášť v Arhangela. Lebo ak niekto miluje niekoho ako rodiči a svoje deti, tak určite ich budú vadovať pred nebezpečenstvom, pred vecami, ktoré sa majú stať alebo majú prísť. A náš Boh, Otec, je dobrý Otec. Amen. Amen. A On sa stará o nás. Amen. Amen. O svoje deti. A On nás chce varovať. Bdejte, lebo môj čas je veľmi blízko. To hovorí Pán Ježiš. Bdejte, lebo neviete času, kedy príde. Lebo vlastne nevidíte hodinu dňa a hodinu. Preto musíme byť pripravení na všetko. A tie sny, ktoré má mala moja dcera, alebo mávate vy, sú presne už zaznamenané v zjavení v Biblii, kde takéto veci príde a majú sa stať. Lebo všetko čokoľvek je tam zaznamenané, všetko sa stalo. Niektorí hovoria, že už všetky proroctvá, že už sa stali, už čakáme na jednu. A prichodí Ježiš Krist. Ale možno už nebude možno. Lebo dnes je dnes spasenie. Zajtra môže byť možno, ale dnes je dnes. Amen. Aj pre teba, tí, ktorí si dnes prišiel možno prvýkrát na tomto mieste. Možno dnes je pre teba naozaj dnes. Možno pre teba Boh stvoril tento deň, aby si ho prijal do svojho života ako Pána Spasiteľa. Lebo Boh o tebe vedel. Boh vedel o tomto dni. A Boh vie, že ho potrebuješ vo svojom živote. Aleluja. Amen. Dám ešte jeden príležitosť niekomu, kto má svedectvo. Ebu. Náňa dá páru, ale musí na to. Kýrelmanca, kde škola je čaj, bojmá, kde vám kedla svoj
a vďakor Bori uprímím ďalej devec. Borom len aká mela ste múpil. Daj vaké rázen, že škola pehá, ume pená vlake, me man modlí na vava štýro rom, pírla teo, bavla teo. A nepregeľa pená vava aj dujčom. Ma dikto ma ver kurko, ka kurko sa zima, te adá kurko, iní adere romeha. Aleluja. Amen. Aleluja. Musíme být trpezliví v tom, zařestovat kvěl evangelium. Lebo to je podobné jako la poda, jaká nás začíná do savínku a musíme palit, kde petel bršin a okam a kalavenci, to jsou naše modlitby a posty. A palit zniká o restat ovoce. Amen. OK. Už nemáme čas na svědectvo, ale jak máš pro nás svědectvo, teď poděl se ještě s námi útorok alebo neděle. OK. Čas přistupí na zákona kestního dávání. Kdo z vás naozaj ale rád dává? Okolo 5 alebo 6 ľudí. Kto z vás rád prijíma? Asi nemusíte zdvíhať ruky. OK. Viete, Pán Ježiš hovorí, že požehnanejšie je dávať, než prijímať. Prečo? Prečo? Čo si myslíš, prečo? Je požehnanejšie dávať, než prijímať. Lebo keby si poznal tento princíp dávania, tak by si len dával, len dával a len dával a zase len dával a potom ešte dával. A potom, keď všetko dáš, ešte budeš hľadať niečo, že si ešte dal. To je princíp dávania. Chceš poznať ten princíp dávania? Chceš poznať princíp? Stačí sa, keď pozrieš na kríž. Lebo on dal prv. Amen. Amen. On dal. Boh dal svojho syna, aby ty a nás boli spasení na tomto mieste. To je princíp dávania. Že Boh je ten, ktorý dáva. A on chce, aby sme sa podobali na Ježiša Krista. A chceme byť ako Kristus, musíme dávať. Koľko? Boh presne určil, koľko máš dávať. A to je toľko, koľko si si zaumienil vo svojom srdci. Nič viac, nič menej. Boh od teba nechce ani viac, ani menej, len presne toľko, koľko si si zaumiel vo svojom srdci, že dáš. Lebo Boh príjma, ale len z viery. Ak je to dané len z viery, ak ťa to nutí, ak ťa to trápi, niekedy sunúť ruku do kešení a vybrať, nechaj si. Budeš mať len to, čo máš v kešení. Nič viac. Ale ak máš radosť a chceš dať Bohu, čakáš za voľná sloboda, za desatná sloboda. Lebo Pán žehná všetko a dáva naspäť, ako on, alebo ako ty potrebuješ. OK. Chcete vyskúšať Boha? Boh hovorí, ak nebereš, vyskúšať. Chcete ho vyskúšať? Amen. Amen. Môžeme sa postaviť. A väčšina vám avrile Jošku z nama dráha tešia amen du žene. Kýdena je zbierka da žives. A dnes si myslím, že by sme mohli priniesť ešte väčšie koše, lebo toto je malé zase. Amen, aby mala džampes. Dešku, môžeš im podať koš? Alebo vetro, keď máme tu nejaké vetro? OK? Poďte sem. Jošku, kedy sa dá im ty?
Toto je dnes tvoja úroda. Takže vaše